se letos hraje mistrovství světa v rybníkovém hokeji. Účastní se ho 120 týmů z celého světa. Mezi nimi se poprvé v historii rybníkového hokeje objeví tým s názvem První československá hokejová legie. Rybníkový hokej je jiný než led je přírodní, tedy ne zcela rovný a měkčí. Celkově by se dalo říci, že jde o takovou kultivovanější formu hokeje. Je to podobný šport, ale nie je tak kontaktný, je to skôr také gentlemanské a ľudia môžu ukázať kvality, je dosť veľa snaživých a výborných hráčov, ktorí sme mali možnosť stretnúť na rybníku. Rybníkový hokej je sice doma hlavne v Kanade, ale i český rybník postačí. Třeba Šeberák, kde první československá hokejová legie trénuje, když zrovna není obleva. Ta těsně před odletem na mistrovství vyhnala celý tým na stadion Nikolajka. Trénovat se musí, odlétá se už v pátek. Podarilo se nám nějak vybavit divokou kartu do Kanady na mistrovství světa v rybníkovém hokeji. Takže jsme se nějak dali dokopy, ty, co mali chuť jíst a nějak prostředky na to a jdeme to zkusit. Dost specifické je to, že se nehrá vlastně na stadioně, hrá se vonku. Nie sú tam gólmani, sú tam malé brány. Náš najlepší hráč, bývalý profesionál, tento chce vyhrať celé, respektíve do 10. miesta skončí, takže ale ja neviem, my asi nejak počítame s postupom zo základnej časti do play-off a potom sa uvidí už. Divoká karta týmu umožňuje jet na mistrovství rovnou bez soustředění v Kanadě, takže jde o takový malý zázrak či splněný sen. Proto tým bere do Kanady i filmaře, chce natočit dokument o tom, jak takový splněný sen vypadá. Věra Dušková, televize Praha. Občané